Kamera 1 ide. Peťa, to klapne do ryti. Peťa. Na všetky tri foťa. Kamera 1 ide. Ideme. Kamera 2, kamera 3. Ide, môžeme. Poprvé všetko. Akce. Akce. Vážení přátelé, dobrý den. Dobré, to můžeme ještě jednou. Já jsem teďka zapomněl na to, na co se ho ptát. Nechybej se, nechybej se. Takže kamera jede. Akce. Ahoj, hele, vy to ještě nevíte, ale zítra přijde člověk, kterýmu blbý... Akce. Jo, akce, jasně, promiň. No. Mě tady v kapse zvoní telefon, teď co mám dělat, jestli to mám zvednout, já to rychle ukončím. A uvidíme se zase za týden, maminka to není, je to klient. To sme sa dosrali ešte raz. Prepačte, tyhle. Ja som tu ready. Hej, catering, to už sa lososa. Lososa? Lososa, prosím. S citronkem. Chválím všechny, kdo odpovídal. Ježišmáme. Asi ty máme nějaký Slovák. Počkej, to jsme klidně mohli. Tak to tam necháme, dobře. Ale rychle, prosím tě. Je to Slovák? Ne. Stop. Proč jsi neřekl tu storku? Žádnou storku pro nás mám. Já nevěděl, že teď už. A ty? Teď už budou jenom pilky, že ty vole. Tak, vedel by si nám prosím ťa povedať, čo znamená slovo čučorietka? Třešeň. Skús znovu. Voska. Chvostka, no. Skúste vy. No nevím, to bude asi ten klášterský víno nebo něco takového. Vedel by si mi povedať nejaký príklad na lúšteninu? Lúšteninu? Alebo čo je to lúštenina? Snad, že krížovka si myslím, ale neviem, ešte som to nepočul asi lúštenina. S tými potravinami by to mohol súvisieť. Tak to fakt neviem potom, keď je to potravina nejaká. To fakt neviem. Keď ťa niekto pošle do záhrady po kedlubnu, čo mu prinesieš? Po kedlubnu. Kedlubna, čo je to? Kedlubna. Kedlubna. Kedlubna, dobre. Kedlubna je... Neviem, fakt neviem, čo to môže byť. Skúsi tipnúť, čo je kedlubna. Nejaká krabica, ja neviem. V záhrade máte krabice? Tak ja neviem, ty nemáš v záhrade krabice niekedy? Nepeskujeme ich vyslovene, tie krabice. Dobre, kedlubna. Takže to bude nejaká zelenina. Ja fakt netuším, čo to môže byť. Ako sa na tele prejavujú neštovice? Myslím, že sa ti prisajú o kožu? Prisajú sa mi neštovice o kožu a vycúcajú ma? No, dajme tomu, myslím, že nie úplne celú, ale... Takže to takáto choroba. Aspoň myslím. Keď stonožka má 100 nôh, koľko nôh má listonožka? No tiež to. A čo je to tá listonožka? Tak to neviem teda. Ale má 100 nôh. Tak asi niečo podobné ako stonožka. Kde by si hľadal poľovníka? Koho? Polovník? Poľovník. To je poledník, ne? A kde? Ktorý je to ten poledník? Asi rovník. Čo musíte mať vždy po ruke, keď máte nádchu? Zacpaná, myslím. Nie to. Takže odpoveď je... Co máš po ruce, když máš nádchu? Čo je to nádcha? To zácpa. Nie. Víš, kto má myhalnice? Michal. Myhalnice. No Michal má myhalnice. Michal má myhalnice. Jo. Výborne, Michal má myhalnice. Ja vôbec slovensky neumiem. Takže tento ochotný pán Martin by nám rád povedal nejakú básničku. Takže vám nechávam priestor. O životě, ale ta kapusta se mi tam nelíbí. Tak ja ju dám nižšie. Dobre. Láska. Láska jak vlhký trám, jen v člověku se bodne do srdce sám. Lásku jen tak člověk nelapí, bojujme s ní a uvidíme. Láska nám pak ukáže, co ten náš život dokáže. A život, to je vlastně hra. A každý z nás by tu hru měl umět hrát. Není v ní výhra, ani prohra, ale vše, co k životu patří.
Láska, bolest, žal, štěstí, radost i ten klam. A proto hledejme ten pravý klíč, který brány lásky odemyká, a nikdy nezapomeňme, že v té bráně nejsme sami, neboť láska je jak studánka, z které může každý pít. Avšak má-li člověk srdce z kamene, Pane Bože, nenajde tam nic. Jenom vodu z pramene, strož kdokoliv z nás může jen tak pít. Ďakujem, bolo to naozaj krásne. Hej.